Root jailbreak záleží na které platformě. Root v rámci Androidu, jailbreak v rámci iOSu. Jedná se o povýšení běžných uživatelských oprávnění na administrátorské oprávnění. Je to vlastně způsob, kterým ten uživatel získá nejvyšší možná oprávnění v tom systému, to znamená, stane se vlastně správcem toho daného zařízení, v tomto případě mobilního telefonu. Uživání telefonu je do jisté míry uvolnění administrativního práva na to, abyste mohli ovládat telefon jako administrátor, čiže máte plný přístup k tomu, co do toho telefonu viete stiahnuť, případně ako to viete využiť. Takže to je ako skrátky popis a sú dve verzie. Je verzie rootovania, to je pre telefóny, ktoré sú na systéme Android, a potom je tzv. Jailbreak, ktorý je pre telefóny, ktorí bežia na iOS systéme, čiže od Apple. Aby měl možnost uživatel instalovat například aplikace, které jsou zakázané, nebo popřípadě, aby třeba těch aplikací, které jsou tam předinstalované výrobcem, se mohl zbavit. Zároveň samozřejmě může jakýmkoliv způsobem upravovat ten vzhled toho systému a má obecně možnost řízení toho celého systému, což normálně nemá. Umožní to tomu uživateli instalovat třeba aplikace, které by jinak instalovat nemohl, nebo nějakým způsobem upravit ten systém tak, jak potřebuje, přiohnout si ho, jak se říká, prostě k obrazu svém. Nejčastěji se s tím setkáváme z toho důvodu, že uživatelé chtějí nainstalovat software z nelegálních zdrojů. To provedení toho rootu a jailbreaku je nebezpečné primárně z pohledu toho provedení, protože v případě, že se jail nebo jailbreak nebo root nepovede na poprvé, můžete si zničit zařízení. Tak samozřejmě to zásah, který tomu uživateli dá jakoby absolutní práva k tomu systému, to znamená, může v něm dělat cokoliv. Je to ovšem riziko, protože v takové chvíli, kdy tam pracuji, v tom systému pracuju jako správce, tak samozřejmě zaprvé, pokud tomu úplně nerozumím, můžu sám něco se jakoby rozbít. Druhá věc je, že můžu třeba otevřít nějakou cestu útočníkům k tomu, aby se k tomu zařízení lépe dostali. Vlastně první třeba červ, který se takhle šířil po zařízeních mobilních, tak právě využíval zařízení, která byla takzvaně rootnutá a kde teda měl ten uživatel tohleta oprávnění vysoká. V momentu, kdy máte super administrátorská práva, vaše zařízení se stává mnohem zranitelnější, protože škodlivý kód si může dělat ve vašem zařízení, co chce. No samozřejmě, pokud je telefon rootnutý alebo jailbreaknutý, tak si myslím, že přicházíte o záruku kompletně.